Co děláš? Nech mě být! Omlouvám se, pane Pepe. Promiňte. Drahochu, netušil jsem, že si přijde. Já jsem kompletní chlap. No, dobře, jenom se neboj, ode mě se nikdo nic nedozví, ale zklamal si mě. Co to povídáte, Pepe? Tak, jak je, Roky? Bavíte se to? Ne, já se nebavím, Ramone, jsem zoufalý, musíš mi pomoct. Strašně mi chybí slečna Viktorie, musím ji vidět. Teď hned? Ano, teď, musím ji vidět, cítím se příšer. Opravdu? Ano, je zavřená v rezidenci a nesmí vůbec nikam chodit. A já nemůžu proklouznout, protože ji hlídají. Neproklouzneš? Ne, nemusíš mi pomoct. Promluvím se Sokorito, možná něco vymyslí. To bys pro mě udělal, Ramone? Samozřejmě, jsme přátelé ty dobyvateli, ne? Díky, Ramone. Já. Můj bože. Co se děje, pane Pepe? Nic, a povím ti to později. Ještě je třeba seřídit motor toho sportáku. Chcete mít auto připravené, aby ho chlapci mohli řídit? Ano, musíme něco udělat, nebo o toho člověka přijdeme. Dobře, pane Pepe. Jste tak milí, tolik se o nás staráte. Tohle je teď v modě, co? Nespojuj mi sem žádné telefony, ani mi sem nikoho neposílej. Je mi jedno, kdo to je, prostě nechci odpovídat na telefony, ani se s nikým... Nechápu, to jdeš pryč? Ne, nejdu, chci se věnovat tomu novému projektu. Ale podívejme, mohla bych vědět, o co jde? Víš, Andreo, rád bych se spojil s dalšími silnými firmami, abych zvážil možnost založit banku. To zní dobře. Je to riskantní, ale za pokus to stojí. Jasně. Nezapomeň, že se máš dneska setkat na stavbě s Pablem a s advokátem. Já vím, ale zrušto, prosím tě, zrušto. Chci se věnovat tomu bankovnímu projektu. Nechci ztrácet čas na projektech mého bratrance. To nás nikam nedostane. Ale co jim mám říct? Řekni, že jsem odešel, nebo že jsem se vypařil. Řekni, co tě napadne, prosím. Slyš, proč se mě pořád snažíš zbavit, Ivo? No? Prosím tě, nemám teď na tebe náladu, Pablo. Možná zítra, ano? Neodejdu, dokud mě nevyslechneš. Moc si na mě nevyskakuj. Radši odejdi, nebo tě odtud vyrazí. Já si nevyskakuju. Ne. Jen mě zkus vyhodit. Chceš, abych tě vyhodil? Jen to zkus. Víš, že to není poprvé. Je v pořádku, Ivo. Okamžitě vypadni, nebo dostaneš to, si zase mám dost. Tak dost! Promiňte, přicházím nevhod. Milagros, madame Angelika tě chce vidět. Teď nemůžu. Jak to, že ne? Dneska si jí nepřinesla snídani. Udělala to Glorie, ne? Madame tě chce vidět, no tak jen běž. No dobře, sakra, už jdu. Tak je pak sakra. No jo. Tak běž už, rychle. Co to s ní je? Není jí dobře. Nějak jí nefunguje, hlava. Nechce být milionářka, věřila bys tomu. Co je to? Andreo, prosím tě, myslel jsem, že poznáš šampaňské. Ty ses asi zbláznil, ne? Ivo je uvnitř. A co má být, že je uvnitř? Jak to má být? Co je na tom, když si přátelé jen tak připijí? Přátelství je krásná věc. Aha, už to mám. Ty ses zbláznil. Jsem blázen do života. Na této planetě si můžeme užívat jen omezenou dobu. Teď je z tebe básník? Vždycky jsem byl, ale ty jsi mi nikdy neuměla naslouchat. Přestaň, mám obavy o Federika. Ještě nedorazil, ani nevolal. Jenom klid, zlato. Mluvil jsem s ním mobilem. Je v pořádku. Co říkal? Připijeme se. Tak co říkal? Nic, byl pěkně záhadný, ale měl dobrou náladu. Takže si ničeho nevšimnul. Připijeme si? Na nás. A také na mého švagra. Nechci ho nechat mimo hru. Milý, podívej se na mě. Jsi dost stará na to, abys uměla věci správně zvážit. Měla bys být šťastná a ty si hraješ na uraženou. Já si nehraju, já jsem uražená. Poslouchej mě, prosím, a snaž se mě pochopit. Prostě jsem se rozhodla převést majetek na tebe z jednoho důvodu. V závěti ti mohu zanechat pouze 25% ze svého majetku a já ti chci dát všechno. Ale já nechci vůbec nic a jestli na tom trváte, tak přísahám, že celé dědictví rozdám mezi chudé. Milagros. Jestli si někdy nadělám mění, tak to bude prací.
Jestli toho nenecháte, madam, tak odejdu. Co to říkáš? Jestli mi dáte jediný cent, tak odtud navždy odejdu. Víš, co mě štve nejvíc, Sergio? Fakt, že pan Ivo okamžitě zamítne jakýkoliv nápad, s kterým přijdu. Řekni dobrý a uvidíme, co se stane. Ne, tohle teda neříkej, ne? Ivo, ne. Ty víš, že některé návrhy byly dobré. Dělníci nemůžou počítat s odpovídající bezpečností. A tak musíme udělat nějaké... mluvit otevřeně. Ty se mě snažíš vyštípat. Vetřel ses do společnosti, abys podminoval moji pozici. Okradl si matku o akcie. Já jsem mi nic neukradl. Ale ano, udělal z toho. A ty, Kosto, jsi tady, protože tě přivedl Pablo. Byl jsem proti, abys byl naším právním zástupcem. Já vím, ale přesto patřím do společnosti. Než tě dostanu zase ven. Promiň, máš vztek kvůli mému vztahu s Milagros, že? Mám vztek, protože tě nemůžu ani vidět. Schůze skončila, prosím, abyste vypadli. Já neodejdu. Dokud nezajdem na stavbu, jak bylo dohodnuto, neodejdu. Ztrácím trpělivost, Pablo. Já taky. Nejenže si nevšímáš mých projektů, ale ty také vůbec neplníš rozhodnutí rady ředitelů. Měl bys radši sepsat zprávu. Víš, co si můžeš. Je naštvaný, co? Jeho problém. Madam, vím, že o některých věcech mluvíte nerada, ale slyšel jsem, že chcete nechat veškerý majetek Mili. Ano, to jsem zamýšlela. Musím uznat, že jste výjimečně štědrá. Těší mě, že to dokážeš pochopit. Mili to nedokázala. Prosím, co říkáte? Naprosto moji nabídku odmítla. To udělala? Odmítla všechno. A co víc, pohrozila mi, že odejde z domu, jestli na to budu trvat. Já to nechápu, myslela jsem, že mě má Mili ráda. Nechápejte ji špatně, madam. Tohle si nemyslete, vím, že vás Mili zbožňuje. Tak proč mě tedy odmítla? Ne vás, ale peníze. Myslím, že vím, jak uvažuje. Milagros totiž miluje z celého srdce, ona za to nechce peníze, rozumíte? Víte, o čem mluvím. Co děláš, Mili? Odcházím. Co tím chceš říct? Odcházím. Zbláznila ses, ty nemůžeš odejít. A taky tu nemůžu zůstat. Tenhle dům je samá lež. Ivo ví, že ho z celého srdce miluju, ale já mu nechci zničit život. A ten druhej všechno jen předstíral, šlo mu jen o prachy. Řekla jsi, madam, že nechceš ani cen. Řekla, ale mám toho pokrk, už to nesnesu. Podívej, Mili. Myslím, že je tu jenom jeden problém. Mě nepodfoukneš, tebe nezajímá ani ten právník a ani to s madam. Jediný problém je Ivo. Prostě už to nevydržíš, že jo? A měla jsi ho slyšet, když mi říkal, že mě miluje. Stál tak blízko u mě. Skoro jsem ho políbila. Nemůžu tady zůstat. Už tady nezůstanu ani minutu. Kam pak jdete, jestli to mohu vědět? Víte, já potřebuji trošku...